Zdravíme vás u našeho prvního dílu na multiplayer Let's Play z Tekitu Planetoids. Jsem tu já, Infrax a... Čau. A řekni svý jméno. DC Master. A DC Master. Takže my už jsme vykopali dva bloky, za to se vám omlouváme. A mohli bychom se teda do toho pustit. Takže... Řekni mi, že hrajeme na 1.2.5 a ze začátku jsme si givnuli, protože to, aby se ani mohli mít jiné věci, protože v těch planetách se ten tin a kopr generovat nebudou a takovýhle věci, tak jsme si givnuli ten table, který když otevřeme, tak už v něm máme všechny věci. Tohle je jenom recipe, jak vidíte, klikám na to, nic to nedělá. Tak v tom table máme už všechny věci, protože jsem tam hodil Alchemical Tomes, to je knížka, která vám tam zpřístupní všechny ty věci, už jsem vám to říkal v jenom taky tutoriálu. A pojď mi taky jsme si vymnuli ten tablet. Philosopher's Stone. Takže si jdeme natěžit nějaký dřevo a vytvoříme si dřevěný nástroje. Ten tablet mi hoď. Dělej, vytvoř nějaký dřevěný nástroje, nebo se mi neplatí přitěžení dřeva. Na co dřevěný, když můžeme si to dát kámen? No tak dobře, jdu to udělat. Hop. Nemůžeme kámen! Proč? Protože tak mi to dej. Nepovedlo vygenerovat, čekej, spálím. Nemůžu to najít, jo. Dej mi to! Ale mám crafting table. No. To stačí. No a dej mi ten tablet. K čemu? Dej mi ho. K čemu? Dej mi ten tablet. Hoď mi dřevo. No dobře. Musíme rychlejš pokročit. Hoď mi dřevo nějaký. Třeba dvě. Protože Stone mi to nějak nechce najít, ale přitom on má hodnotu jedna, takže já si tam hodím jedno dřevo. O, oh, gast! Jo, jak gast. Víte, já to odrážím. Tohle to je problém, nechápu, jak se nám tady mohl spawnout gast. Vždyť se to odrazil! Odrážej to, jo? Já už mám málo hápek. Ty to neodrážíš, hoříš! Musíme se schovat, já už hořím taky. Pomoc. Jsem K.O. Já se musím někam schovat tady, zakopem se, počkej. Že máme, no. Máme doufám ty Philosopher Stony a tak. Co? Hoď mi to. Sakra, hoří nám to tady, hoří nám celá planeta, has to. Ježíš, ty jsi schořel. Au, au, au. Kast blbej. Špatný začátek, my to napravíme, budeme zpátky. Takže jsme zpátky, trochu nám ta planeta schořela, kastu a jsme se nezbavili. Sakra, tamhle hoří další. Tamhle nám hoří břízová planeta. To je špatný. Jestli od toho chytnou ty liány u té jungle planety. No, doufejme, že ne. No tak pokračujeme. Ale jak jste mohli vidět, možná jste to neviděli, ale právě se nám tady před chvíli vygenerovala cube, což znamená, že ty planety fungují jako biomy. Takže tady se nám budou generovat ghastové, pigmeni a cuby a tak. Takže my už se zase vrátíme ke hře. Já zkusím ten stone získat. Sakra, on tu furt není. Přitom už je tam EMC nějakých 90 něco. Kde? No v tom tabletu. Není, ale mám furt nice. Takže jsme získali furt nice. Tak jo, co dál získáme. No, my nezískali žádný jiný. Já nechci. Vidíme do prostřed tu. Pec. Kolik má MC čarkou? Já si vytvořím... Sakra, máme 7 pecí. Už ne. Na co? Už se mi spálil. Jo, super. Tohle se hodí. Máme kámen! Já jsem si vyrobil dřevěný sekery zatím. Tak jo. Máme kámen. Potřebuju dřevo, ale... Tady máš meč a hoď mi nějaký dřevo, ať můžu vytvořit ty dřevěný věci. A tady máš ještě to. Tu máš. Počkej, jednu mi hoď, jednu mi hoď. Ale jako je to špatný, protože jsme se ještě ani nezabydleli. Na, máš tam ty... krumpy. Co?
Na co? Na natěžení, ne? No tak počkej, půjdeme se kouknout na nějakou kamennou planetu. Tady máš sekery. Víš co? Ty se běž kouknout, která ty tady budeš těžit zatím a já tady... Tady máš ty kamenný lopaty. Já se jdu kouknout na nějakou kamennou planetu. Tady máš ještě kamenný meč jeden. Hele. Co? Vem si ten kamenný meč. Počkej, já se jdu kouknout na planetu. Dobře. Doufám, že mě tam něco nezabije. Kolik máme kámenu? Já mám ještě 16. Mohl bych nám získat železo. Ale nevím, k čemu by nám bylo, takže to zatím necháme. Chtělo by to uhlí, já ho půjdu teďko přepíct. No, bychom to osvětlili, no. Protože za chvíli se nám začnou spawnovat mobové. A už je tu břízový dřevo. Jinak máme na ze čtvrtky břízovou planetu a ze zbytku máme planetu z toho dřeva, z toho zimního biomu. Budeme jim dávat safe? Ale ne po každém dílu. To ne, tak dáme po 5 dílech safe, ne? Vidíme, no. Já ještě natěžím nějaký to dřevo. Jinak jsou tu i mycelium planety, ono je v tom novém generátoru, je to tu úplně nový a úplně hustý. Jungle, máme planety, jsou tu i bedrock, i obsidiánové planety, i ice planety. Všechno možné. Tak. Máme světlo z pece. Já potřebuju dřevo, pojď mi dřevo. Čekej, já těžím. Pojď mi trošku dřeva. A kde ty jsi? Tady. Co ty tam děláš? No, dostávám se na kamenou. K čemu? Co je na kamenný? Já nevím. A na jakou kamenou? Tamhle. Kde? To je písková. Tady ta jo. Ne, ale na tu, na kterou se dostával ze začátku, tak na dřevo. Já mám už. Jo, to. Ale asi nebude stačit, já nevím. Uvidíme. Tak jo, už jsme upekli tady trošku. Co si pak? Uhlí peču. Sakra, doufám, že bude... tu sekeru, kde je? Já zahodil někam sekeru, ona tu zeď není. Jo, už jí mám, aha, tak proč jí hledat? Je redstone. O, to je nám zatím... Jo, to je dobrý! Ale potřebujeme iron, že jo? Dobře, jdu ho získat. Takže já si tady natěžím trošku tohohle. Co tam pečeš? Čárkoule. Tak já udělám ty torčky. Mám 12 torčí. Já mám jeden iron ingot. Jenom jo. No tak ono je drahé, že jo. Potřebujeme hodně dřeva na to. Teď mi celý jeden díl tady mám těžit dřevo. No teď zatím nám stačí. Nazbírej nějaký dřevo a hoďme ho, ať ho můžeme použít na to, na... Protože redstone pak budeme moc přeměnit. A co si dáme jako první cíl? Jo, nevím. Macerátor? Já nevím, tak jako normálně, když naši tekytu, no začneme to tady... já nevím, chtěl by to nějakou zásobárnu elektřiny. A hlavně se někde zabydle. Zásobou energie začneme až potom, takže začneme generátorem, takže teďkom bude náš cíl generátor. No jo, ale budeme se potřebovat někde zabydlet, že jo? To je taky pravda. Protože na dřevěný nevím, jestli je dobrý nápad bydlet, když tady jsou ty kastí. Tak. Už máš iron? Tak mi ho dej ten iron krumpáč. Už mám, já tam tady máš dřevo. Tak mi dej tak ten... A tam jdu se kouknu. To jsme mohl hodit celý ten stack, nemusel jsi takhle po jednom. Takže dalších 52 a... Když se nám přepejká charcoal, OK. Já budu musím osvětlovat tuhle tu cestu. A už je tam pavouk. Toho jsem se bál. Jestli spadnu. Já mám jídlo, chceš jídlo? Ne, ale... Mě tady obtěžuje zlej pavouk. Počkej, když se vám tohle. Sakra.
Zlý pavouček, zlý. Já jsem kouknu na konzoli. Ajaj, za chvíli nás padne server. Proč? Protože se použil, nebudeme moc používat Philosopher's Stone. Proč? Protože to hodí pak takovou tu chybu. Já vím, protože mi tady nejdou sebrat bloky. Mě taky ne. Tak to vypnem a za chvíli budu spát. Takže jsme zpátky, už jsme to napravili, takže Philosopher's Stone hodím dolů, protože Philosopher's Stone tady nebudeme moc používat. Sakra. Lak. Hop. Čau silo Philosopher's Stone. Zofr, nebo to je úplně jedno, jak se to říká. Já mám úplně extrémní lag. Já ne, já jsem měl před chvíli lag, ale už jsem se zbavil lagu. 0 FPS. Jele. To se za chvíli zbavíš. O, odpojilo tě to crash. No. Tak, OK. Dobrý, jsem tu. Dostat na Glowstone planetu. Tak co tu je? Proč mám takový lagy? Kdo ví? Já vím, protože mě se nahrává furt ten svět. Aha. Sakra, blbě jsem položil strom. Ježiši, teď se omlouvám, jestli jste slyšeli to auto v pozadí, ale... mám tu otevřený okno, protože fakt je hrozný horko teďkon, jestli jste se mohli všimnout venku. No, hodně velký horko. No, teď ani ne, je tam 25 stupňů. Videa budeme dělat kolem 30 minut, no možná i delší nebo kratší, protože ty... A počkej, měli bychom si dát, po jaký době vždycky vydáme video, ne? Co? Nějak, budeme vydávat videa pravidelně. No tak, když budeme zrovna mít čas, že? Tak jednou za dva dny, ne? No uvidíme. Tak to je jedno, jestli to budeme vydávat nějak pravidelně, nebo každý den. Tak jo, už mám glowstone. Glowstone má velkou hodnotu, takže jsme vlastně jakoby už zachráněni. Díky glowstone a tak, protože glowstone má nehorázně velkou hodnotu. A redstone? Redstone to samý. Sakra, zase lák. Takže si získáme jako první nejspíš tu. Aha, no, tak generátor. Někdo na ESL, když si s ním půjdu zahrát, tak dobrý. Když to jsou fakt ty střeva. Tak ho vypni ESL-ko, já bych mohl taky ho vypnout. Tak vypni zatím natáčení chvíle. Teď zatím počkej, ještě teda tadyhle dotěžím tohle. OK, za chvíli jsme tu. OK, takže jsme zpátky, už jsme vypli ESLK. Ježiši, teďko se tady budou přeštěkávat psí. OK, já už to jsem je dotěžil fakt jeden meč. Jo, ale máme hromadu glowstoneu, takže pokud někdo z toho taky tu víte, tak můžete vědět, že glowstone má fakt velkou hodnotu docela. Takže díky tomu jsme teďkon úplně jakoby máme, budeme mít obří zisky. Ale stačí nám získat energy kondenzor a budeme si moct získávat hromadu dia. Nebo najít dia planetu. A jaký si dáme celkový cíl? Nevím, ale v planetojců to bude dost jednoduchý si získat cokoliv. Takže začneme asi s nějakým, s nějakou energií, protože získat jí bude fakt jednoduchý. Já si jdu k tobě pro ten, pro tablet. Dej mi tablet. K čemu? No já to jdu přeměnit. A co potřebuješ? Přeměnit na redstone. Já začnu vyrábět ten generátor. Tak to čekej, to zatím nepřeměňuj, to zatím jdi těžit. Co? Tak co? Já se kouknu tady na tu planetu. Na jakou? Dobře. Na tu kamenou, jo? No. Tak tam jdem... Počkej, ale stav to z cobblestoneu. Proč? Já nemám. Ježíš, prší. Já nemám cobblestone. Já jo, tak čekej, já jenom... Tak mi to hoď, já to přeměním za ten redstone. Já mám 5 stacků redstoneu. Počkej. Ježiši, to je fuel vlastně, k sakru. Já nemůžu mezi fuelem a tím přepínat. Mezi fuelem a čím? No, mezi fuelem a materiálem, že jo? OK, tak máme to. Máme já kobl. Jít. Já ale potřebuji jídlo, že jo? Tak pojď. Jo, jídlo, to ti taky můžu dát. Tady si vem. Dort. To bylo první jídlo, co mi tam přišlo. Půjč mi ten... tablet. Počkej, já se musím přepravit. Počkej, já se taky nežeru trochu. Sakru. Já zase dal jenom kousek, mně stačila čtvrtka. Že,
Budem stavět cobblestone, ty. Bacha, skeleton tam je. Help me! Tak mi hoď ten tablet, já zůstanu tady. Čekej, já vytvořím šípy. Ježiš, já vytvořil jeden. Potřebujeme hodnotnější materiál. Hele, my můžeme iron věci. Chceš iron match? Hm. Na. Hele, my můžeme další transmutation tablet, tak na. Ale ty jsi nějaký špatnej. Ne, ten musíš pokládat akorát na zem. Jo, a nemá žádný EMC, ale. No ale tak to nemá žádný, že jo, když do něj nedáš věci. Já do něj dávám redstone, nebo to nefunguje. No, protože pak nemůžeš získávat ty, že jo, cože? Já do něj dávám redstone, nebo to nefunguje. Ale jo. Počkej, tak ono to po tobě bude chtít možná taky tu Tomes. Tu, ono to nepřístupní asi pro všechny. Takže počkejte, teďko na tý, na kameře vám ukážu, že... Tady máš, vem si to. Vem si tohle. Ježiši. Jo, tak polož to na zem a hoď to do toho. Co mám položit na zem? No ten, stůl. Já ho nemám, máš ho ty. Máš, já jsem ti ho házel znova. Já ho nemám. Musíš mít, když jsem ti ho házel. Nemám ho. Já ho taky nemám. Tak ho vytvoř znova. Koukni se do Ečka, jestli ho fakt nemáš. Nemám. Dobře, jak ho znovu vygenerujeme. Ty ho držíš v ruce. Ale to je jiný, to je ten, tady ho máš. Ten mám položit na zem, jo? Tady na tím, na to kliknout. Ne, hoď ho do toho spálení, spal ho. Ne, aha. Na to spal ho. A takže mám zničit, jo? Koho? Ten na zemi. Ne, ten tam nech. A teďkon už do něj stačí házet ty věci na spalování. Ale, láva cel. No můžeš, no ale to už jsou jenom fuely. Víš co, palivo. Takže glowstone nemůžeme přeměňovat třeba ale, na... Ale, blaze powder. Čekej, copper. Mám blaze powder 4. 3. Ale to, alchemical coal. Čemu je? Víš co my budeme, jaký coal, alchemical. Blaze rod mám. Super, ale teďka já nás jdu teda dopřepravit na tuhle planetu. Hele, tamhle jsou pumpkiny. Ty my můžeme mít ale hned. Čemu jsou láva cely? Nebo mám, to nevyráběj. Já jsem vyrobil 2. Ale mám vyrobit Mobius cel. Mobius fuel. Ne. Tak já vemu blaze rody. A coal. Coal. Jo, železná planeta. Coal. Charcoal. Máme železnou planetu, to je super. Že železo je docela zácnost, počkej, můžu to pálit přímo, nemůžu. Jo, potřebuji dosáhnout železných věcí. Tak, a ještě mi to nestačí. Budu potřebovat něco cennějšího. Počkat, co bere jakože ten glowstone jako celek, tadlensto? To by mohlo brát už jako materiál, ne? Ne. Ach jo, počkej, vememe melouny, čestku. Breaky. Jako fuel to bere pořád. Tak to ne, to je špatníčky. Aspoň to přeměním teda na ty glowstone zpátky. Spálím tohle, tohle a tohle. Jsi tu? Ale, mám oil bucket. To je a... dobrý, ale to zatím nepotřebuje. Na, tady máš postel. Počkej, já teď tady pálím. Máš tu postel? Hej, a ty EMCčka mi v tom zůstanou? Jo. A to nemůžu mít v ruce, jo? Můžeš, ale nemůžeš to používat v ruce, protože to v ruce stojí mnohem víc. No a to, a když to zničím, tak ty MCčka v tom zůstanou. Jo. Fakt? A tady máme železnou planetu, pojď mi pomoct těžit, protože železo se nám hodí. Počkej, já jdu těžit redstone ještě. Ale redstone nemůžeš přeměňovat jenom na fuel, ne na materiál. Takže to. Tím nezískáš tin, copper ani nic. Tak já jdu těžit. Budeme potřebovat ten energy kondenzor. Potom. No to jo. Tak pojď sem zatím těžit to železo se mnou. Je tu i hodně koblu, ale to si můžeme vygenerovat, to je jednoduchý. Tady je fakt hodně. Natěž ho tak, počkej, 32 ho natěžím já, 32 ho natěž ty. A pak ho dáme vypalovat, takže...
Počkej, já si ho hodím sem do toho baru, ať vidím, kolik ho mám. OK, ty máš ten železný krump, co? OK, tak já ho mám zatím 32, takže já to jdu vypálit. Kdyby jsme našli zlatou planetu, tak je to pro nás ještě větší výhra. Protože zlato má hodnotu asi 2000. EMC. Jo. A kolik má iron? Jenom 250. V tom je už nějakých 19 000 EMC. V tomhle tom na zemi. No. Mám vzít čárkou. Není, ty tam máš 19 000, já tam mám 80. Tisíc. Ne, 80. Jenom tam mám. Protože to se každému dělí jinak. A já se jdu kouknout tady. Počkej, tak co bych sem tady mohl vzít? Takže já vymu. Mám vzít uhlí. Já jsem vzal ten oil bucket. Počkej, já budu třeba tohle. Ale máme olej. Hmm? Mám tady vytvořit něco na něj? Ne, víš co, vytvoř. Vytvoř automatic crafting table. Takže natěží nějaký dřevo. To nevím teď, jak se tvoří. Počkej, to hoď do česty. Co? Tohle. Já mám čestku. Ještě i tady to víc. A jak to přeměním v tom... No, prostě z toho vyber všechno, abys tam měl 0 EMC, nahoře to máš napsáno, transmutation a máš tam fuel, že jo? No. No tak vyber z toho všechny věci, prostě jakýkoliv, tak abys tam měl 0 EMCček a hoď tam nějaký materiál. Teď to mám matter. No teď jo. Protože teďkon už zase budeš získávat materiál, že jo? Materiál je třeba postel, pak jsou to nástroje, brnění a všechno takovýhle. Tak já už mám copper. No já taky, ale jeden nám je k ničemu, jakže já jsem ho tam vrátil. Já jdu vytvořit ten automatic crafting table, ať je to pro nás lehčí. Počkej, co tady můžu vzít? Takže jak se tvoří automatic crafting table? Vím, že z crafting table. Můžu vzít ten? Tady si to najdu. To neber. Ale co, kovalen se dá? Počkej, nechci automatic... Jo, chci automatic crafting table. Tome, čemu je kovalen se dá? Ten je taky potřeba hodně, ne? Já nevím. Je dobré, ale zatím se nám to nehodí. Hele, už budeme končit. Nebudem. Když jsme měli minut. Několik toho. Několik... No jo, vlastně. Tak jo, mám automatic crafting table, i když ten jsem tak moc nechtěl jako... Ten... Crafting co craftí sám vlastně. Crafting table 2, ne? Jo. Jo, je tu. Ale on je 3 už teďko na nově. Budu potřebovat book, tyjo. Počkej, položíme si tady někde tu postel a vyspíme ale se. Čemu, hele, ty jsi nám tady postavil pro postele, jo? Dej si tam postel. Ne, čemu je copper chest? To jsou pak lepší chesty, ale to teď nevytvářej. Dej si vedle mě postel a jdem spát, nebo vedle mě, dej si sem, když jsi nám tady vytvořil takovýhle místo. OK. Jestli nás napadne nějaký gaz. Dobrý. Tak jo, já jdu pokračovat v tom tvoření, takže budu potřebovat knížku, jo, jakou takže to má knížka. Ještě tak 5 minut dáme, ne? Sakra! Ah! Bacha! Sakra, sakra, sakra! Já jsem to odpálil. Já jsem to odpálil. Teď já. Ne, hoří nám tamhle stá! Tady to hoří! No jo! Rychle, has to, dokavať se nám toho nerozhořilo ještě tolik. Počkej, já vyvemu vodu. Mám vodu. Dobře, tak mě uhas! Mě uhas! Ona se vypařila. Jak to? Jestli chytnu teďko, tak jsem KO. Ne, ne, ne. Dobrý. Dobrý. Ne! Do hajzlu. Takže jsem zpátky na serveru, teď jsem se připojil, trochu to asi nějak spadlo, nevím proč. Trochu se to laguje, tak ještě počkejte, než se nahraje ten server a pak to spustím to nahrávání. Takže jsem zpátky, už se to taky moc neseká. Kvůli tomu nahrávání. Ale jako ty gasti mě tu fakt štvou. To jo, no, musíme si vytvořit luky. Vidíte, tamhle už nám hoří další planeta.
A jako tady to, jak nám teď zapálil, tak to bylo úplně hrozný. To jo. Co měli dělat, co aby jsme to uhasili. Já najdu ty... šípy a tak. A luky. Kde to je, ty? Já nevím, kolik má luk AMC. Já teď mám teď AMC 900, takže... Nějaký nevím, kolik má luk, ale já tu spaluju. Ty. Ale to má na tý dřevěný, fakt nebudeme moc bydlet. Asi ne, ale hlavně kvůli těm gastům. No právě. To bych chtěl na kameny, ale tam se zase bude spawnovat dost mobů. Tak počkat. Já už jsem u emeraldových věcí. Já taky, safír, emerald, iron head. To já ne, já už jsem u věcí. Hele, už jsem u diamondu. Hele, já můžu vzít alchemical chestu. Tak jo, vzal jsem alchemical chest. Ta je nerozbitná, že jo? To ne, ní, ale potřebuje mít k vytvoření toho. Počkej, teďka chci ale tu knížku, hlavně. Nechtěli jsme náhodou ten generátor. Ale jo, ale počkej, já teďka budu potřebovat knížku. Počkej, já vemu ten iron a vytvořím. Zkus získat knížku z toho craft, z toho toho transmutation tabletu. Já tam totiž knížku vůbec nemůžu najít. Já už nemám. Už tohle to nepůjde. Ale? Nova katalyzm. To jsem tam měl taky, to neber, to je k ničemu. Můžu... počkej. Potřebujeme knížku teďkon, ta je důležitá, protože ji budeme potřebovat na ten crafting table 2 a ten se nám hodí. Můžu block of iron. A můžu iron chest. To už jsem mohl taky. Já jsem vzal ale tu alchemical chestu, takže to teďka nech a zkus získat to, víš co, tu knížku. Já jdu zkoušet taky získávat, takže... Hop. No já nevím jak, že jo. Házej tam prostě věci, očekaj, až se ti zobrazí. No já mám ale 4000 AMC tam. Tak takže to něco vyndej z toho. A co? Silver chest. Nebo tak já počkám, až tam bude něco lepšího, vyndám to. Papír nemá takovou hodnotu, takže to už jsem moc daleko. Tady je další transmutation tablet. Hele, bookshelf je tady. Jo, takže já rozbiju bookshelf a máme knížku. Jo, máme netka 3, tak jo, teď jdu vytvořit ten. Sakra, nemám crafták. Tak jo, crafting table. Tak, mám to. Tady ho hodíme, počkej. Tohle to taky rozbiju. Můžu gold pickaxe. To neber, to je k ničemu. Sakra, já potřebuji něco rád za to. Tak, máme to. Máme tu automatic crafting table. Hustý, tolik věcí, co můžem. Počkej, bere se to po celých stakách, když se vem glowstone? Jo! A hází se mi to do toho inventáře, tady to je dobrý. To se mi líbí. A rychle bychom měli dostat se k tomu luku. Tak čekej, já vytvořím sticky. A... Hele, můžu diamanty. Mám jo, ty už jsem mohl taky, ale diamanty vem 4, potřebujeme 4 dia. Já mám jeden. No, tak to jo. Já ho dám do truhly. Počkej, dej sem někam tu alchemickou čest radši. To ne, to je k ničemu teďkon, z toho to budeme muset tvořit a já nevím teďkon, čím se to tak úplně odkopává. Na, jestli jdeš po těch diamantech, tak tam hodíš taky enderperlu, protože s tou ti to dá 1000 euro těch. Co? Enderperlu tam mám dát, jo. Počkej, já svému čestu tady odsáď. Hodím si někam na bezpečný místo. Počkej, já vůbec nevím. Spálím. Tome, já tady vytvořím takovou místnost pro čestu. By kdyby náhodou na nás někdo zase zaútočil, tak ať nám to nezničí. Počkej, co to je v té čestě? Já to tady tak trochu odkopu a přemístím, že ty věci tu máme docela na nic, takhle se rozmístěný. Takže enderperla, tohle, kou. A zničili nám postel. Mojí. Jo no. Dej mi to na zem. Já tam... ti to dát na zem, já jsem to šel přemístit. Dej to sem, tady. Tady jo, tak to tu ale zvěč, ať sem toho můžeme dát víc, i další truhlu a tak.
Ale tady pak stejně bydlet nebudem, že jo? To ne, ale ať tady můžeme zatím přebývat. Počkej, co jsi to chtěl? Co? Co jsi to chtěl? Hele! Já, 4. Pumpkin seed. To už jsem mohl mít taky. Ne, ale ty jsi chtěl ještě něco jiného. Knížku, ale to už nepotřebuji, to už jsem našel. No, no dobrý. Počkej, já začnu brát ten kopr. To je k ničemu zatím kopr nám. Začni brát ty dia, potřebujeme 4. Na co? Na tu energy condensor. Tak, já jdu vytvořit ty torčky. Chtělo by, no tak počkej, tak já jdu pro red. Ne, pro redstone nemůžu, to je na ty, na fuel. Já už jsem to vytvořil. Co, dia? Ne. A co? Kolik má EMC písek? Má jedna. A dřevo má kolik? Jedno, 4. Tak počkej. Třebuju dřevěnej, teda zlat. Chtělo by to zlatou planetu. Tak, no chtělo no. Já tady jdu těžit další ten iron. Že iron má 256. A když vem už v potaz, že mám vlastně jeden, tam hodím, tak to je... A nether brick má kolik? Jedna. Tak to je na nic. Budem bydlet na ironové planetě. Jo, chceš, mě to jedno. No, že tam nás nemůže ten gaz zničit ani dokonce vidět. Ale rád by jsem bydlel na tý. Na hlíněný. To je možný, no, ale tak na tu se, jsme se ještě nedostali, že? Počkej, já stejně musím vytvořit schody nahoru. Ty jdeš taky těžit, jo? No, ale dostanu se nahoru, já jdu na další planetu se kouknout na nějakou. OK, tak já jdu taky. Prozkoumávání planety. To pojď tudy, já už tady tvořím taky schody, aha, my jsme se setkali. Tak to budem dávat takhle. OK, budem dělat dvojitý. Sakra, už nic nevidím, tenhle co uděláme torčku. Počkej, co dělám? Nevím, asi těžíš iron. Já už budu mít skoro sták. A taky. Jo, ale už jsme na vrcholu. Vrchol. Kurva mraky. Hele, tady je ta. Hlíněna. Ale já potřebuji kameru. Tady je ice. Ledová. O, sleduj, co nám zbylo z té dřevěný. Nic moc, no. A pak nám skořila ještě ta jedna dřevěna. Tamhle je ta junglová. Tady je kamena. Tamhle je dole. Ježiši, lák. Velkej lák. Osvěť tady tu planetu, please. Jukaj. Tu kamenou, na který stojím. Tady ten díl už bychom měli ukončit, už je to 30 minut. Myslíš? Jo. Tak to stopneme a koukneme se, kolik máme nahráno, ne? No, takže jsme na chvíli zpátky. Já mám takový problém, že... To je jedno, takže teďkon se s ním rozluč... Takže jsme zpátky a my se s vámi teda pro tento první díl loučíme. Už máme nahráno 33 minut, takže to nebudeme prodlužovat pro tento díl a právě proto se s vámi teďkon loučíme. Takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a napsat nám koment a sdílet naše video. Takže no. Zdar. Hej, rozluč se. Já jsem se rozloučil. Ne, rozloučil. Tak čau.